toto je fotografie položení základního kamene vrchoslavické školy, která byla dokončena v roce 1903, krátce po osamostatnění obce. Část nynější Pražské ulice vedoucí souběžně s Pivovarskými rybníky. Uprostřed jedna ze dvou zastávek po uliční elektrické dráhy v obci, zde s výhybnou a nákladovou stanicí. Vpravo rybníky, z nichž ten nejvýše položený, byl v roce 1922 přeměněn na koupaliště se slunečními lázněmi. Největším podnikem na území obce byl pivovar zřízený v letech 1833 až 35 maloskalským sladkářem Johannem Remišem. V průběhu let se měnili jeho majitelé i názvy. Fotografie zachycuje pivovar po ničivém požáru v červnu roku 1905. Z této pohromy se ale rychle vzpamatoval, během rekonstrukce byl rozšířen a společně s Ratislavickým pivovarem spojen v jednu akciovou společnost. Zástavba u vrchoslavického pivovaru a v okolí lesní stezky. Pivovar ležel na samé hranici se sousedním Jabloncem a vzhledem k velkému daňovému výnosu byly opakovaně činěny neúspěšné pokusy, aby připadl k Jablonci. Některé objekty, jež k němu patřily, stály naopak na jablonském katastru, což platí i o domě číslo 1968 na fotografii v popředí vpravo. Byl postaven v roce 1908 a bydleli zde zaměstnanci pivovaru, kteří byli kočí, sklepmistři, sládci, vařiči piva, kováři, bednáři a příslušníci dalších profesí.
Jablonecké paseky Šlák byly dlouho součástí Mšena a samostatnou obcí se staly na poměrně krátkou dobu v letech 1904 až 1960. Toto je celkový pohled na centrum obce, odkud se paprskovitě rozbíhají jednotlivé hlavní cesty. Území obce se dělí na dolení paseky, část pod železniční tratí a hoření paseky, rozprostírající se na opačnou stranu pomyslné hranice. Obyvatelé obce před paseckou tělocvičnou, klasicistně pojatou stavbou, která vznikla v letech 1881 až 83, díky finanční sbírce, na níž se podílelo 700 tehdejších obyvatel obce, hlavně členů tělovýchovného spolku. Ten patřil k nejaktivnějším místním sdružením a měl několik oddílů, z nichž nejúspěšněji si vedli hráči házené a odbíjené i závodníci na lyžích. Důležitou součástí spolku, který organizoval také slavnosti a další společenské podniky, byly pěvecké sbory. Já podivné znění mívám, dávno je v srdci skrývám, tak málo zdá se mi, že se mi vyplní, bez váhání dál jdu. Nad železniční zastávkou v Jablonecích pasekách se rozkládal léčebný areál, který na několik desítek let zajistil obci výhlas i označení Bedšlák neboli Lázně paseky. Základ areálu vznikl v roce 1893 z podnětu Adolfa Tischera, který se zde rozhodl vybudovat po vzoru pátera Sebastiána Knajpa vodoléčebný ústav. Areál s hlavní lázeňskou budovou postavil jablonecký stavitel Emilián Herbig. V roce 1899 převzal pasecký léčebný areál dr. George Glettler, který jej provozoval jako sanatorium až do roku 1945. Součástí sanatoria byly také tehdy módní tenisové kurty, které využíval i místní sportovní klub. Majitel areálu byl podnikavý člověk, který se snažil jít s dobou. Například v hlavní lázeňské budově nechal zřídit bazén s umělým vlnobytím. Není bez zajímavosti, že v Podmoklech, dnesní části Děčína, vyráběl i všeobecně známou Knajpovu sladovou kávu doktora Glettlera. Na místě tenisových kurtů stojí dnes v Jablonecích pasekách teplárna. Na horizontu je vidět chata Kekinastu. Pavilon zachycený na snímku vznikl pro reprezentaci lázní na slavné výstavě českých Němců v roce 1906 v Liberci. Po skončení výstavy byl umístěn v areálu lázní. Pasecké sanatorium, obklopené ze tří stran lesy, nabízelo nerušené přírodní prostředí. Okolí sanatoria bylo upraveno jako park s promenádami, altány, hudebním pavilonem i různými památníky. Čtyři zdejší studené prameny, Jiřský, Velký, Jeskyní a Malý, byly mírně radioaktivní a staly se základem léčebných procedur. Doktor Glettler lázeňský areál průběžně rozšiřoval a vylepšoval. Na východním úbočí Kinastu se nám otvírá krásný výhled na Jablonec a Ještěcký hřeben.
Na této fotografii vidíme v pozadí staré mšeno a před ním ležící údolní přehradu. Uprostřed snímků stojí areál firmy Kremer a Lodl, nyní podnik ABB. Tato firma, založená již v roce 1868, se začala před rokem 1900 specializovat na výrobu svítidel. Obec Mšeno vznikla v první polovině 17. století v místech, kde byla již dříve založena jedna z nejstarších sklářských hutí na Jablonecku. V roce 1912 se Mšeno stalo městysem, ale po 50 letech bylo sloučeno s Jabloncem. Na snímku je staré Mšeno zachycené při pohledu od jihu. Stromořadí lemuje dnešní palackého třídu spojující obec s Jabloncem. Popředí dům číslo popisné 1102 na budoucím rohu ulic Palackého a Petra Bezruče, který zde dodnes stojí, vlevo pozemky, na níž vyrostl areál exportní společnosti Jablonex, vpravo stará Prebišova sklárna.